No čo, aké sú tvoje emócie, pocity? Čakal si to, že to takto až potiahneš? Ja vôbec nečakal som to, neviem. A som mi praskne hlava, takže nedokážu k tomu asi nic smysluplného říct. Všetci sa vyjadrili, že to bol absolútny hit, aj tá tvoja vlastná tvorba. Ako to robíš? Skládám, no. Buď mi něco napadne, nebo prostě se sednu a něco složím, je to různý. No, tam byly také zajímavé myšlenky, že nemyslíte negativně a podobně, také skoro dospělácké, že kde na to chodíš? Doma. U rodičů. Všetko sám? Alebo ti někdo pomáhá aspoň trošku? Alebo tak... No, já jsem hrál dvě písničky, u té první tam mi trošku pomohla mamka, ale tu druhou to jsem složil úplně sám. Super. A máš ich ešte viac takýchto v talóne? Mám spoustu. Vlastný? Áno. Je to náročné zložiť, alebo koľko to trvá, takáto pesnička? Jak kdy, záleží jaká, jestli je nápad, jestli prostě se, je to dobrý, jak na to má ten člověk náladu a podobně, odvíjí se to od spoustu věcí. A čo je tvojou najväčšou inšpiráciou v tých textoch? Asi většinou denní věci, které buď všechny štvou, nebo je všichni mají rádi, aby si v tom každý našel to svý. Proč se málem každý na svět tak moc negativně dívá? Stále jenom... Ten zlatý bazer, že čo na to hovoríš? Nečekal jsem to vůbec. Nemám tušení, co k tomu mám říct. Jsem šťastný, no. Asi nejvíc, jak to mohlo dneska dopadnout, no. Jaro povedal, že aj Jakub, že tvoje pesničky by okamžite mohli byť hrané v rádiách českých aj slovenských ako hity. Súhlasíš s tým? Alebo vieš si to predstaviť? Ne. Nemyslím si, že mají až takovou úroveň z mojeho pohľadu. Ďakujem.